Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Nedělní video, to koukáte, co? Jedu na nákup a jedu autem, protože mám ještě plný auto odpadků na tříděnýho odpadu a tak. Abyste neříkali, že mám jet na kole, což už zaznělo a já s tím souhlasím, ale občas to auto je potřeba. A tak. A včera včerejším videu jsem zmínil něco ohledně těch tří novinářů toho prohlášení a říkal jsem tam, že vlastně k tomu není moc co říct, že asi na tom něco je, takže to úplně kritizovat nelze. No ale dneska ráno jsem se něco zahlídl na Facebooku a hnedka mě napadlo to, co k tomu říct, něco trošku víc, no, to vidíte v názvu videa. A, tak jo, tak jdem na to. Tak, než najdu na první stanoviště, tak to rozjedu. Rekapituluji to, co jsem říkal včera. Jo. Ty tři novináři vydali to prohlášení, že jakoby jsou nějak cíleně prostě zvaný na výslechy a že to má být nějaký zastrašování a tak. A já jsem si nejdřív říkal, že to je zase takový nějaký vyhrocený, nějaká až hysterická reakce, jo, že ty novináři jsou nějaký moc jakoby důležitý nebo tak. Ale pak, a to mě potvrdili rozhovor se Spurným v DVTV z Respektu, který říkal sám, že prostě sám byl za svou kariéru i byl obviněný přímo a že byl taky na spoustě výseších a že to nevidí tak dramaticky, že on by něco takového nepodepisoval, ale jakože jako, ať si to klidně udělají. Tak to mě potvrdilo ten můj dojem, jenže pak jsem zase viděl rozhovor s Kmentou, to je jeden z těch tří, na Český rozhlas Plus i na YouTube kanálu mají ten rozhovor, link v popisku, i na to DVTV vám tam dám link, včera jsem nedával. A tam mluví o těch detailech, o tom, jakoby, co se dělo a že oni taky byli dřív zvaný na výslechy a tohle je prostě o něčem jiným a taky se tam baví o tom Babišovi. Takže z toho usuzuju, a to jsem řekl včera, že prostě to jejich prohlášení má nějaký smysl, asi to fakt tak cítěj a je asi na místě se tím zabývat. No ale pak tam hraje v roli ten Babiš a potom si řeknem, jen co, tady vyhodím ten tříděný odpad. Tak část hotová, ale papíry jsou plní, tak ještě zkusím druhý místo. Úplně. Tak jdem. Tak. To důležitý na tom prohlášení a to, co se týká té druhé části tohoto krátkého videa, tak je to, že se bavili, ten Kmenta mluvil o tom, co spojuje ty tři novináře a ty jejich případy, na který se ta policie ptala. Jo, protože to byla Krakatice, superstará věc, Beretta, a pak ještě Čapí hnízdo a tak. To jsou takový tři rozsáhlý věci. A co je to spojuje? Tak za prvý, jedna věc, co je spojuje, je jakoby ta metoda, jakým způsobem je teda zpovídají ty policajti, ty novináře. No, nechám to být. A druhá věc je to, že tam je prostě spojující osoba ten Babiš. Jo, a to je to, co napsali v tom prohlášení, že to je jediný, co zatím o tom jakoby vědějí. No. A to je právě takový na tom to divný, oni to tak napíšou. A ono to není jako jednoduchý prohlášení, jakoby jednoduše pochopitelný, protože oni neříkají, že hele, Babiš nás tady chce honit, jo. Důležitá věc je, že je vyšetřuje i GIBS, kde je ten Mučín, nebo jak se jmenuje, který teďka má s Babišem velký jako spory a on to iniciuje, tak jakoby to nemusí být o tom, že to způsobil Babiš a že chce jako Babiš ty novináře nějak perzekovat. Ale taky to může být někdo, kdo třeba jakoby chce najít něco na Babiše, že jo? Nebo to, jo, že tam může být oba dva významy, já neříkám, co to je a co to může být, protože do toho prd vidím, že jo? Jo, ale že prostě je to takovýhle jakoby zajímavý prohlášení a ty novináři to hlavně vydali jakoby podle mě jako ochranu sami sebe a ochranu jakoby toho novinářstva jako celku, jo? Ale zase to dobře řekl ten Spurnej, že kdo je dneska ohrožený, jsou hlavně veřejnoprávní média, jo, ty investigativní novináři byli vždycky takový jako utlačovaný a ty hold mají takovouhle profesi, že vždycky budou s někým jako takhle v křížku, jo, takže spíš ty, to by se měly řešit ty veřejnoprávní média, kde i ten Babiš má nějaký jako hlášky, ale ne zase tak extrémně, no. Takže prostě máme tady tu nemezi z Babiše a tohleto prohlášení, který se toho nějakým způsobem dotýká, jo. Ale co to znamená, to ještě pořádně nevíme a o tom řeknu dál, jen co vyhodím tady ten papír, tam vypadá, že je víc místa. Tak, jedno místo nákupu nevyšlo, musím ještě zajet na druhý. Aspoň máme víc času na pokec. Skončili jsme u toho, že tu máme toho Babiše, jako takovou nemezis.
a takovou tu posedlost s Babišem, kterou asi mám v titulku, tak to mě právě připomnělo dneska ráno ten Facebook, protože mi tam vyskočil příspěvek ze stránky Milion chvilek pro demokracii, určitě jste o tom slyšeli, možná jste podepsali, já jsem tam dal ten podpis elektronický, který je k ničemu, ale dal jsem ho tam, abych vyjádřil podporu. No a oni, tato stránka sdílela článek o té výzvě těch tří novinářů a něco ve stolu. A už je to tady. A už tady ten zlej Babiš prostě nám tady perzekuje novináře. Takhle to vyznělo, jo, jakoby nebyl tam nějaký další komentář k tomu, jo, ale prostě to je přesně ono. Jo, že hnedka se toho chytáme a hnedka prostě ten zlej Babiš, i když zatím může být spousta dalších věcí a jakoby ten hlavní jakoby hybátor třeba toho těch výslechů, těch tří novinářů může být úplně jiná jako figura, že? Tak to je právě ono. Tohle posledlost s tím Babišem, která je prostě už trapná, jako by nemoká přehnaná, jo. Jo, v nedávném videu jsem prostě o tom mluvil, že jo, že taky to moje prozření, že o tom, že ty novináři taky píšou nebo se vyjadřujou v rámci nějakých svých motivací a zájmů a nikdy nevíme, jaká je skutečná pravda. A rychle skákat na ty závěry je prostě fakt ošemetný, no. Možná se to týká, já nevím, i Skripala, že jo, to teď taky řešíme v komentářích, nebo jsem tam řešil, a týká se to prostě dalších věcí, no. Tak zase na jiném místě a pak to dokončíme. Tak jdem. Hele, abych to trochu otočil. Ta posedlost s tím Babišem, ona má svoje důvody a velmi oprávněný, jo. Ale jenže by se to nemělo přehánět. Chci říct, jo, ta oprávněnost tam prostě je, protože ten Babiš, to není o tom, že by se o něm psalo, aby jsme ho všichni chtěli pošpinit. On prostě tu špínu na sobě má. A je záhodno na ní pozorňovat, jo. Ať už prostě jeho predátorský taktiky z biznesu a Čapí hnízdo, korunový dluhopisy, schůzky s tím Přibylem, tak, jo, no, prostě média a tohle, ty střety zájmu a tak, to všechno tam je na místě. To dobře teď napsal můj oblíbenec Tomáš Zdechovský na Facebooku teďka jenom nazíjel a on to napsal tak jako, hele, mě už to blbý se furt do toho Babiše navážet, ale teďka prostě, jak probíhá média, má to zeměný jízdný a to, že to bere peníze z jiných rozpočtů, třeba 400 milionů z ministerstva školství, který prostě teďka furt se bavilo o tom, jak chtějí navyšovat platy a jak se tam musí dostat peníze. A teď kvůli zlevněným jízdenkám pro důchodce a studenti budou asi taky byli Babiš některý, ale důchodci hlavně, že jo, když je přebral komunistům. Takže úplně totální populistický tak, který bere peníze školám. Což je moje populistické prohlášení, no a to. Jo, takže ty důvody kritizovat Babiše tam jsou úplně regulérně a zaměřovat se na ně. Ale vidět ho všude a všude projektovat ho, jakože on je to hlavní zlo, tak to je fakt, to se může vymstít, je to krátkozraký, jo, nechává to stranou ty ostatní prostě špatný prostě prvky a lidi, který třeba v tom můžou operovat, jo, on není jediný gauner, rozhodně, tak prostě se to může vymstít a hlavně je to taky důležitý v tom, že vzhledem třeba k chystaným předčasným volbám, jestli budou, tak to je zase voda na mlén těm, který mu ten hlas chtějí hodit právě z důvodu toho, že on je takhle jakoby na něj házená špína, tak oni vědí, že ty ostatní jsou taky zlí, tak si řeknou, tak na tom asi něco bude a on tuhle tu polívku, tuhle pohádku si přihřívá polivčičku, jsem tě říct. On tuhle pohádku taky jede, jakoby, že všichni jsou proti němu a že všichni jsou chtějí zbavit z politiky a Kalousek a další. Tak prostě tohle je ten voda na mlejna a kvůli tomu ty lidi ho budou i volit. Jakoby protest proti tomu, že se s ním nikdo nechce bavit, že všichni takhle jdou proti němu. Vše opakuju, jak bláze. Takže tak, už no nějak jsem se z toho vymotal nakonec, jo. Takže tři novináři a posledl s Babišem. Bacha na to. Už jsem doma skoro, takže pokud se vám to líbilo, dejte like. Napište mi komentář, co se vy o tom myslíte, o celý, ať už o těch novinářích, tak o Babišovi a tak. Vy nechte z toho konspirace ohledně Evropské unie a světa a tak, Petře a Jano. A uvidíme se u dalšího videa. To už bude pondělní regulární, možná, anebo si dám třeba oraz, já už nevím, já už ty orazy ani nemůžu plánovat, protože pak nejsou, ale tak jo, tak si mějte a uvidíme se. Čau.